Hi everyone, vítejte u videa, co po vás chceme, gramatika. Bude se to hodit hlavně, když odpovídáte u ústní zkoušky, anebo když píšete slohovku. Vyučující se z vás snaží vytáhnout spoustu různých gramatik. Potřebuje zjistit, co všechno ještě umíte. Když se naučíte určit, co se po vás chce, dostanete lepší známky. Proto se hodí zapamatovat si tyhle typy. Hlavní rada k ústnímu zkoušení je, poslouchejte gramatiku v otázce, použijte stejnou gramatiku v odpovědi. Recyklujte stejnou gramatiku, jako byla v otázce. Mám tady příklady. What are you going to do at the weekend? Co budeš dělat o víkendu? Slyším, are you going to do? A říkám si, aha, going to. Použiju going to. I'm going to cook some delicious food and watch a film. Ne, will, going to, protože se ptali z going to. Recykluju to, co bylo v otázce. What did you like doing when you were a child? I really liked playing with toy dinosaurs. Slyšeli jsme did you like doing, takže je to minulý prostý. A proto tam dám liked. Are you learning any new skills at the moment? Are you learning? Aha, I'm learning to play the guitar. Have you ever been to England? Když otázka začíná have you ever, už jste někdy, tak odpověď je yes, I have, nebo no, I haven't. A pak už můžete použít jakoukoliv jinou gramatiku, v případě yes, I have, ano, už jsem to udělala, už jsem tam byla a tak. Pak můžete přejít do minulého času a říct, kdy jste tam byli a co jste tam dělali a jaké to bylo a tak. U no, I haven't se pak hodí něco jako tady, but I would love to. Have you ever been to England? No, I haven't. Ne, ještě jsem tam nebyl. But I would love to, ale strašně rád bych se tam podíval. Would you wear high heels if I paid you? No, I wouldn't. I'd break my leg. I'd, je zkrácené, I would. Otázka bylo would. A tohle bude do slohů. Když je v zadání popište, dům, byt, školu a tak, dejte do odpovědi there is nebo there are. There is a, there are some, there isn't a, there aren't any. Příklad, there is a beautiful bookcase in the living room. Obýváku je krásná knihovnička. Ne jenom a beautiful bookcase is in the living room. To nezní správně. Stejně tak in the living room is a bookcase zní vyloženě nesprávně. Potřebujete there is, there are, když popisujete, co je v domě, ve škole, v budově, v místnosti, v kuchyni a tak. Když je zadání, poraďte kamarádovi, co dělat, aby byl zdravý. Třeba dejte do odpovědi should nebo shouldn't. You should eat more fruit and vegetables. Měl bys jíst víc ovoce a zeleniny. Když je zadání, zeptáte se, dejte do odpovědi otázku. Vím, že to zní pitomně, když vám to říkám, a drtivá většina buď neumí vyrobit otázku, anebo si nespojí v tom stresu, že zeptáte se. To znamená, že tam někde musí být otázka s otazníkem na konci. Takže když je tam zeptáte se nebo zeptejte se, píšte otázku. Otázka má vždycky pomocné sloveso. To znamená je v ní do, did, are, is, will, něco takového. What are you doing? Co děláš? What do you think? Co si o tom myslíš? Where did you go? Kam jsi jela? How will you do it? Jak to uděláš? Je tam are, do, did, will. Nějaké takové slovo tam být musí. Ještě je zadání, popíšete, co obvykle děláte, nebo popíšete svůj typický normální den. Dejte do odpovědi přítomný čas prostý. I usually get up at 7 o'clock, I have breakfast and go to work. Obvykle vstávám 7 hodin, nasnídám se a jdu do práce. To jsou rutiny. Když se ptáme, co obvykle děláte opakovaně, tak přítomný prostý, žádné ingy. Ještě je zadání, popíšete, jak obvykle trávíte čas, nebo pište, mluvte o svých koníčcích. Dejte do odpovědi přítomný čas prostě zase. I often watch Netflix in the evening. I play football every Saturday. Když je v zadání, popíšete, co děláte právě teď, tak potřebujete čas s tím ingem. Dejte do odpovědi přítomný čas průběhový. Příklad, napište kamarádce, co právě děláte, když jí píšete tu ohlednici. I'm sitting at a little round table, sedím u kulatého malého stolečku. I'm eating cake and thinking of you. Jím dort a myslím na tebe. Třeba.
Píše zadání minulý čas. Popište, co jste dělali, kde jste byli, jaké to bylo na oslavě, na výletě. Dejte do odpovědi minulý čas prostý. To není ten z was a in, to je ten z ed na konci, nebo když je to druhý sloupeček nepravidelného slovesa. We danced and played some games. Tancovali jsme a hráli jsme nějaké hry. Spoustu z vás to bude táhnout, abyste tam napsali we were dancing and we were playing some games, ale to není správný přístup. We were dancing je jenom jako a zrovna v 7 večer, jak odbyla 7, jsme tancovali. V tu chvíli to probíhalo. Pokud jenom říkáte, co všechno jste udělali za ten večer, tak žádné ingy, stačí danced a played. Minulý prostý je drtivá většina všech příběhů o minulosti. Takže bohatě stačí ten. Pokud umíte minulý průběhový, tak ho tam nějak chytře vtlačte, ale aby to dávalo smysl. Třeba when the pizza arrived, když nám dovezli tu pizzu, we were dancing. Zrovna jsme tancovali. Pak to dává smysl s tím we were dancing. A teď několik slidů na budoucí čas. Když je zadání budoucí čas, pojedete příští týden a tak, dejte do odpovědi will, ale jenom pro rychlá rozhodnutí, jako a já si dám to a to, nebo a udělám to tak a tak. Čerstvé nápady a po I think I'll go to the cinema next week. Will you come with me? Myslím si, že příští týden půjdu do kina. Půjdeš se mnou? Ta první část věty, to je jenom nápad. Ještě jsem to nedomluvila, ještě nemám lístek, nevím, ani to hrají. Myslím si, že půjdu do kina. Půjdeš se mnou, vyjaduju rychlé rozhodnutí, rychlou odpověď. Proto tam může být will. Když je zadání budoucí čas, pojedete, plánujete příští týden, co budete dělat o víkendu a tak, dejte do odpovědi going to pro plány a už to vidí. Na plány je lepší going to, ne will. I'm going to study at the weekend. O víkendu se budu učit, třeba. A když je zadání budoucí čas, pojedete, plánujete příští týden, co budete dělat o víkendu a tak, dejte do odpovědi přítomný čas průběhový, to je ten s tím ingem, pro domluvené věci, zařízené události, dohodnuté události. Příklad. I'm meeting Jane tomorrow. Zítra mám schůzku s Jane. Je to domluvené, dohodnuté. Já vám tady ještě hodím videa. Hodím vám tady několik videí na ty gramatiky, na které jsme se nespodívali. Pokud se vám to zdálo užitečné, dejte mi palec nahoru, odebírejte, lajkujte, komentujte, napište mi, která rada vás nejvíc překvapila, třeba. Doporučujte and thank you very much. See you next time.